On už tady pan poslanec Kubata v podstatě nastínil, jakým způsobem města mohou řešit tu neutěšenou situaci s vyloučenými, respektive s problémovými lokalitami, protože některé lokality jsou prohlášeny za vyloučené, jiné ještě ne, ale problémy tam samozřejmě jsou. I my jsme v Chomutově vytvořili skupinu, ono to asi souvisí právě s velikostí města, protože i my jsme v Chomutově vytvořili skupinu, my jsme tedy nazvali tuto skupinu jako záchranný kruh a samozřejmě ta skupina, kde jsou odborníci z jednotlivých odborů a dalších organizací, tak do jisté míry prolomí mlčenlivost a je možno řešit i konkrétní osoby, které se dopouští určitých přestupků nebo problémů. My jsme v podstatě k tomu všemu, co tady již bylo řečeno, ještě vytvořili zvláštní e-mail pro občany, kam mohli posílat své aktuální stížnosti a snažili jsme se tyto stížnosti řešit okamžitě. A tak nebylo nic neobvyklého, že jsme v podstatě zasahovali do jedné hodiny v lokalitách, kde byl určitý problém. A samozřejmě to mělo vliv jak na pachatele těch přestupků nebo na ty, kteří porušovali zákon, a mělo to pozitivní vliv i na občany, protože se zvyšovala důvěra v to, že opravdu ten problém chceme řešit. Proč jsme také přistoupili k řešení té problematiky razantněji? Bohužel město Chomutov se dostalo na první místo v počtu kriminálních činů nebo v té drobné kriminalitě mezi městy nad 25 tisíc obyvatel. Vedlejší Litvínov měl problémy možná podobné, jako teď byly na Šluknovsku, kde to eskalovalo také podobným způsobem, i když se to nemedializovalo tak dlouho jako problémy ve Varnsdorfu. To všechno byly podněty, abychom situaci opravdu začali řešit razantněji. Protože i když města se věnují pečlivě sociální problematice, poskytují všechny potřebné služby, tak přesto to mnohdy nestačí a opravdu kriminalita začíná stoupat. A je, dneska tady byla z úst pana ministra Pospíšila řečena věta, že je důležitá tvrdá vymahatelnost trestů. A to se opravdu osvědčilo i v Chomutově, kde jsme ty tresty začali, nebo sankce začali tvrdě vymáhat. Ono se hodně mluvilo o exekuci dávek po výplatě těchto sociálních dávek v místnosti, kde tedy se ty dávky vyplácely, což samozřejmě soud zakázal. Já bych vám nepřála vidět situaci, která byla po tomto na sociálním odboru. V podstatě jakoby ti nepřizpůsobiví nebo ti, kteří se dopouštějí přestupků, ti problémoví občané, jako kdyby dostali nový podnět a novou sílu k tomu, aby byli ještě drzejší. Samozřejmě při výplatě sociálních dávek musela být přítomna městská policie. Proto jsme se rozhodli, že neustoupíme od vymáhání sankcí, to znamená od vymáhání pokut. A vytvořili jsme tým správce daně, kdy jsme sami realizovali mobiliární exekuce. Tyto exekuce se samozřejmě realizují dál. Jen si dovolím upozornit, že ne každé město má dostatek prostředků a sil pro to, aby takové exekuce mohlo realizovat. Také si myslím, že je to náročné i psychicky nejen pro toho, kdo je exekuován, ale i pro ty jednotlivé úředníky, protože všichni žijí společně v jednom městě a také bohužel došlo k napadení několika pracovníků, kteří tyto exekuce realizovali. Ale v každém případě došlo ke sklidnění situace a ta situace se, dá se říci, nezhoršuje. Ale je to způsob řešení jen pro opravdu ta větší
města. A to podotýkám, že bohužel, jak je někdy zmiňováno, že neprobíhala sociální práce. Není to pravda, nechci tady vyjmenovávat kroky, které jsme realizovali, ale byla na velice vysoké úrovni. Jenom bych chtěla podpořit, že tato situace, problémová situace nebo ty problémové lokality se vyvíjely dlouhou dobu. Například už v roce 92 Jirkov, což je 21-tisícové město, je hned vedle Chomutova, inicioval vznik vyhlášky už v roce 92, aby v podstatě všichni pachatelé přestupků, kteří neplatí pokuty, aby bylo umožněno je dát do městského vězení. Ústavní soud samozřejmě tuto vyhlášku zrušil, protože město takové oprávnění nemělo, ale já to tady připomínám jenom jako snahu řešit tu situaci. Samozřejmě situace se vyvíjí dál. Agresivita pachatelů stoupá v případě, že nejsou žádným způsobem, nebo fakticky, oni nejsou potrestáni, pokud pokutu zaplatit nemusí, tedy v případě, že nemají legální příjem nebo jsou na dávkách hmotné nouze. Roste tedy agresivita jednotlivých pachatelů, ale bohužel roste agresivita i jejich dětí, protože právě ty děti vidí u svých rodičů, že oni potrestáni za ten daný styl života nikdy fakticky nebyli. Já jsem velice ráda, že tato konference ideová byla uspořádána. Hodně jsem přemýšlela o tom, jestli má nebo nemá smysl, protože o těch problémech, které je potřeba řešit, jsme se do této doby bavili pouze kuse. Ale podle příspěvků, které tady byly předneseny, ať už od pana premiéra nebo od jednotlivých ministrů, tak jednoznačně dává najevo, že je zájem tuto problematiku řešit a že už opravdu nastal nejvyšší čas. A hlavně ODS má potenciál starostů, kteří tuto situaci znají z vlastní praxe a proto se mohou o své zkušenosti podělit. Můžeme se také podívat do zahraničí, kde jednoznačně přestupková recidiva je řešena. Ať už je to Německo, Rakousko, Francie, tak samozřejmě za každý další přestupek nebo každý další přestupek, ať už je třetí, čtvrtý, pátý, tak tento je překvalifikován na trestný čin. Dala bych příklad i z Velké Británie, kde problémovou situaci řešili tím, že vytvořili také místa, kde je zákaz vstupu do určitých lokalit. O tom rozhoduje místní soud, ale také uzákonili nebo vytvořili takzvané rozpouštěcí zóny, kdy v podstatě policie nebo starosta má možnost zakázat určitým lidem, problémovým lidem, aby mohli do té dané lokality vstoupit. Ono to hodně připomíná návrh zákazu pobytu, kdy v podstatě tento návrh také neumožní nebo by neumožnil recidivním pachatelům přestupků vstoupit do určité lokality, kde samozřejmě nemají trvalý pobyt a jsou na to různé názory. Ve Velké Británii už mají k dispozici zprávu, která tato opatření hodnotí velmi pozitivně. Prostě ta pozitiva vytvořením takzvaných rozpouštěcích míst jsou mnohem větší než negativa. Takže příklady samozřejmě máme i v zahraničí. A já jsem velice ráda, ještě jednou opakuji, že se tomuto tématu nebo této problematice věnujeme a že jsme se dokázali zbavit předsudků. Protože v podstatě do této doby, kdokoliv si dovolil vystoupit tvrději proti vyloučeným lokalitám, byl velmi často označován za rasisty, ačkoliv to bylo mnohdy zcela bez důvodu. Dámy a pánové, já věřím, že ta opatření, o kterých se tady dnes hovořilo z úst ministrů, budou realizována, protože i tímto postupem nebo těmito kroky můžeme získat důvěru občanů.
Jsme vládní strana, řešíme velice důležité věci, řešíme zahraniční politiku, řešíme rozpočet, jeden z nejdůležitějších dokumentů naší země, řešíme daňovou reformu a další věci. Ano, tyto kroky jsou nesmírně důležité, ale je spousta občanů, kteří buď tyto kroky nevnímají, nedokážou je pochopit, a nebo je prostě nezajímají, protože mají svých starostí dost a jenom věří, že stát nějakým způsobem půjde. A jak je přesvědčit o tom, aby nám důvěřovali? No jedině tím způsobem, že začneme řešit právě ty jejich každodenní problémy. Že začneme řešit tu problematiku, která na ně každodenně doléhá. A to je právě to, aby se cítili bezpečně ve svých městech. Dámy a pánové, děkuji za pozornost. Paní poslankyně, já vám děkuji za váš příspěvek a dalším v řadě bude poslanec a člen Rady Ústeckého kraje Jiří Šulc, který přichází, ano, už pomalu přichází, se svým motem pro peníze do práce, pro pomoc na úřad.